Ahoj, já jsem Pavel Weber, ředitel Blueghostu a dnes vám chci ukázat našeho AI asistenta, který z tvorby zadání, což může být dlouhé a únavné, udělá něco rychlého a strukturovaného. Výstupem z našeho AI asistenta je koncept zadání na tvorbu webové aplikace. Biznesové cíle, cílové skupiny a KPI, tedy jasné metriky, jak tyto biznisové cíle měřit. Blueghost AI asistenta najdete na adrese assistant.blueghost.cz. Odkaz najdete i v popisku tady pod videem. První, na co se vás zeptá, v jakém oboru působíte. Čím se zabývá vaše společnost nebo instituce. Já třeba napíšu výroba, prodej vrtaček a elektrického nářadí. A dáme pokračovat. AI asistent chvíli generuje a následně nabídne potenciální cílové skupiny, které jako výrobci a prodejci vrtaček a elektrického nářadí můžete oslovovat. Relevantní určitě pro nás jsou stavební firmy, domácí kutilové, řemeslníci, výrobci a montážní firmy. Pokud vám AI asistent zapomene některé důležité cílové skupiny poradit, můžete je tady dopsat ručně. Mně stačí ty předvyplněné a dám pokračovat. AI asistent zase generuje a poradí mi, jaké biznesové cíle můžu na základě těchto skupin chtít po aplikaci, aby mi plnila. To znamená umožnit výrobci a montážní firmě rychlé a snadné objednávání vrtaček elektrického nářadí. To je určitě super věc, která míří někam k nějakému e-shopu nebo k online objednávce. Můžu poskytovat řemeslníkům, domácím kutilům a stavebním firmám konzultace a technickou podporu, určitě, to je nějaká fáze care. Aktualizovat řemeslníky, domácí kutily, stavební firmy o nové produkty a služby, ve smyslu jako informovat je o novinkách, to určitě jako výrobce potřebuju. Umožnit řemeslníkům, domácím kutilům a stavebním firmám rychlou a snadnou navigaci na webovém portále, to je mělo být samozřejmost. A přijímat objednávky online a zajišťovat dodání zboží bez problémů způsobem, to už jsme si tady asi zatrhli. Tak mně to takhle stačí, buď by mi tam nějaké cíle chyběly, zase je můžu tady doplnit v položce jiné cíle. Tak a poslední jsou KPIčka. Jak měřit splnění těch biznisových cílů, který jsem si určil. AI asistent radí sledovat náklady na propagaci produktů a služeb, sledovat míru návratnost investic, sledovat míru konverze, to znamená procento návštěvníků versus procento zákazníků, sledovat míru spokojenosti zákazníků a sledovat míru prokliku, to znamená, jakým způsobem se budou zajímat o moje produkty a služby. Určitě to, co mě na e-shopu bude zajímat, bude míra konverze. A vzhledem k tomu, že na tady ten e-shop, ať už na něm budu chtít informovat o mých produktech a službách, nebo ať už je tam budu chtít prodávat, budu nakupovat návštěvnost, nejspíš ve formě nějakých PPC kampaní, tak mě bude určitě zajímat i míra návratnosti těchto investic. To znamená, musím se dívat, za kolik peněz návštěvníky na toto řešení přivedu a kolik peněz mi to řešení vygeneruje. Mně vlastně stačí aktuálně si vybrat dvě tady ty metriky, návratnost investice a konverzní poměr a dám pokračovat. V dalším kroce si vyberu nějaký rozpočet, který mi moje organizace svěřila na realizaci tohoto projektu. Já mám kučí organizaci, vyberu tady jenom 750 tisíc. Takovýhle rozpočet pro realizaci jednoduššího zadání může stačit a dám se pokračovat. Dívám se, kdybych aplikaci chtěl spouštět. Vrtačky mám podezření, že budou lidi hodně nakupovat na Vánoce, tak bych chtěl mít web spuštěný 1.10., což by se snad u jednodušší aplikace dalo stihnout. A poslední kolonka je, na jaký e-mail mi má AI asistent poslat zadání. Napíšu tady svůj e-mail a mám hotovo. Název projektu bude Vrtačkomat. Mám tady možnost zaškrtnout, že mám zájem o bezplatnou konzultaci se specialistou z Blueghostu. Specialista z Blueghostu budu já a můžeme spolu probrat koncept vašeho zadání, jestli jako mě agentuře dává takovéhle zadání smysl a dám odeslat. Odesláno a teď zkontroluji e-mail, co mi vlastně dorazilo.
Poté, co zadání odešlete, Blue Ghost AI Assistant vám do e-mailu připraví PDF-ko a zároveň editovatelný zdrojový soubor, ve kterém můžete koncept dál upravovat. Jak takovýhle koncept vypadá, si teď společně projdeme. Vidíme tady Betačkoma, to zná název našeho projektu, vidíme, že to je koncept toho zadání, který musíme dál upravit. Vidíme tady základní cíle projektu, tak jak jsem je v asistentovi vybral, to znamená nakupování vrtaček elektrického nářadí a zároveň informování cílových skupin o nových produktech a službách. Vidíme tady i měřitelné cíle, takzvané KPI, a vidíme zároveň i tipy, co dalšího bychom mohli do zadání doplnit, tak aby jsme ho vylepšili. Máme tady i kapitolu o cílových skupinách, výrobci a montážní firmy, řemeslníci, domácí kutilové stavební firmy, zároveň můžu rozvést o další cílové skupiny, které jsem ještě pozapomněl. A vidíme tady i vlastně návrh potřeb, co takovéhle cílové skupiny můžou řešit. To znamená, mohla by usnadnit prohlížení a výběr vrtačky nebo elektrického nářadí, sestavit kvalifikovanou nabídku na míru potřebám těchto cílových skupin, třeba pomocí nějakého konfigurátoru, prioritizovat nabídky podle potřeb cílových skupin a jejich úrovně slev, propojení s vhodnými dodavateli a shromažďování informací o produktech, aby výrobci, montážní firmy a řemeslníci a domácí kutilové a stavební firmy měly informace, které si mohou volit. Zase tady máme tipy, jak tohle zadání zpřesnit. To znamená dorozvést ty cílové skupiny, dorozvést, jaké potřeby a problémy má ta aplikace pomáhat zákazníkům řešit. Vidíme tady napsaný termín dodání, vidíme tady napsaný očekávaný váš budget, který máte připravený, jak dál zpřesnit to zadání, přesnit nám, jestli máte nějaký budget na další rozvoj té aplikace, případně s jakým rozvojem počítáte, případně pokud máte nějaký přesnější harmonogram na nějaké vaše další aktivity. V neposlední řadě potřebujeme představit váš kontext. Kontext jako kontext zadavatele, kontext firmy, ve kterém se nacházíte. Zatím o vás víme, že vyrábíte a prodáváte vrtačky elektrické nářadí. Tohle jsou všechno návodní otázky, které když odpovíte lépe, poznáme ten kontext, ve kterém vy se jako společnost pohybujete. Dál, co nám pomůže, je přiložit nějaké už vaše hotové dokumenty, pokud je máte k dispozici. Tohle všechno jsou dokumenty, které můžete a nemusíte mít k dispozici, ale pokud je máte, zase nám to pomůže lépe pochopit to vaše zadání. A tím se dostáváme na konec mého dnešního tipu. Budu rád, pokud spolu můžeme vaše zadání pro online aplikace, e-shopy nebo weby společně konzultovat. Zároveň pokud budete mít jakékoliv pro nás tipy, připomínky nebo rady, jak dál vylepšovat náš Blue Ghost AI Assistant, zase mi je pište do e-mailu a se všema si o tom popovídám. Další užitečné tipy najdete na tips.blueghost.cz.